auto couvá, do dálny jedu, dálnice si vedou, já nevím dálniční známku, a tak jedu stále dál. A pozor, televize, Dálniční známka. Jedu stále a volají dálnice, já známku nemám. Televize. Dálniční známka. Bacha, dálniční známka. a je další známka, to nemám. Jedu k televizi. Která? Tak to zapni, ale podívej. No, která dělá loup.